To je naše první jídlo? Skvělý. Wow, Dort, ten je velký. Já chci taky kousek. Stěží se ovládám. Ho, nemusíme ho ochutnat. Nespěchej, Julčo. Ještě jsme se nepodívali na své karty. Tady, vezmi si. Alex má pravdu, začneme s nimi. Úžasný, můžu ten dort olíznout. A já se z ní můžu ukousnout. Takže, já si nesmím dělat nic, ach jo. Ale já si to nenechám líbit. Dejte mi alespoň ochutnat krém. To je proti pravidlu, Milčo, to nemůžeš. Mňam. Neopovažuji se to udělat znovu, nebo nebudu mít co lízat. Skvělý, je to fakt vynikající. Chci ještě. Páni, to je spousta krému. Můžeš ho lízat do nekonečna? To stačí, Alexej, teď jsem na řadě já. Mila má pravdu, pro dnešek se toho měl dost. Jej, zašpinil jsem se nos od krému. No to je dobrý, aspoň budu mít co k snídku. Nevím jak ty, ale já mám rozhodně co jíst. Bože, to je vynikající. Teď už mě rozhodně nikdo nezastaví. Nemůžu se na to dívat. Musíme zasáhnout. Nesní všechen dort. Dej nám i nám, prosím. Jistě, že ne. Nebudu se o něj dělit. Ach tak. Tady máš, Milo. Pust mě, Alexi. Máš celý oblečení od krému. To není vtipný. Teď se dáte vy porci sladkýho. To jste přece chtěli, ne? Trefila si Julču do oka. Ty drzoune. Hej, co si to dovoluješ, Milo? Sami jste si to dosekli. Pojďme pokračovat. Máme nový jídlo. A tentokrát to budete vídat já. Pane bože, to je kaktus. Vypadá úžasně. Bojím se, že až moc pichlavý. Jo, to bolí. Neměla se na něj šát holýma rukama. Ještě, že svou nosím náplast. Zalepím ti prst. Tak jo. Díky moc. Co bych si myslel počal, Alexi? Tak a je to. To je mnohem lepší. Tady máte karty. Super, ani na ně nemusím šáhat. To snad ne. Musím ho olíznout. A já si musím kousnout. Na to se s radostí budu dívat. Dej se do toho, Milo. No to ne, radši ty. Klidně tě nechám začít. A já tebe. Pojď do toho. To stačí. Moje hlava teďka pukne na dvě poloviny. Zahrajte si a posil rozhodněte, která z vás začne. To není špatný nápad. Zkusíme to, Julčo. Kámen, nůžky, papír. Jo, vyhrála jsem. Začínáš ty. Alexi, proč jsi vůbec navrhoval? Zvládli bychom to i bez tebe. A to bolí. Rozpíchala jsem si celý jazyk. Podívejte se na to. Pane bože. Jen jsem si udělala srandu. A vy jste se nechali nachytat? To není vtipný, Julčo. Olízni ho znovu. Jen to ne. Počkejte, mám nápad. Musím ten kaktus oholit. Pak už to nebude nebezpečný. Myslím, že tenhle režim je příliš slabý. Zkusím turbo režim. Skvělý, to už je lepší. Lidi, podívejte, funguje to. Docela se mi to začíná líbit. Mohla bych být holičem kaktusu. To stačí, všechny body lítají na nás. Hotovo. Co jste říkali? Oh, to je trapas. No to jo. No tak, olízni konečně ten kaktus. Dobrá, dobrá, nebuď nervózní. Teď ten úkol vůbec není těžký splnit. Hotovo. Jak bych se to nesnažila oddálit? Jo, se jde na mě. Musím to udělat rychle a zapomenout na to jako na zlý sen. Fuu, to je hořký. Vůbec se to nechutná. To je tak zabavný sledovat. Hej, Milo, co si myslíš, že děláš? Promiň, Alexi, nemohla jsem si pomoct. Ať je to pro tebe ponaučením. A tady naše nové jídlo. Teď to otevřu já. To je obrovský čupačups. Úžasný. Páni, je tak velký. Doufám, že alespoň olíznu. Pojďme ty karty hezky zamíchat, aby to bylo spravedlivý. Super, můžu sníst.
No je to, já ho ani neochutnám. Hurá, můžu ho líznout. To není fér. Nezlob se, Milo, to ti nepomůže. Už je rozhodnuto. Promiň, Alexi, ale já začnu. Dobrá, dám ti přednost. Au, proč si po mně hodila ten obal? Promiň, nevšimla jsem si. Jučo, nemůže do ní kousat. Co to děláš? Myslím, že se zbláznila. To lízátko se jim rozbiješ. To se ještě uvidí, vezmu si kladivo. Spamatuj se, Jučo, prosím tě. To snad ne, kladivo se rozbilo. Tvůj plán naprosto selhal. Dej mi to lízátko. Já vím, jak s ním zacházet. Lízat bych mohla i já. No a je to. Vypadá to, že tohle bude nadlouho. Co dělat? Možná se stihnu udělat manikúru? Hotovo. Co dál? Zkusím si na chvíli usnout. Ne, nejde to. Alexi, jak dlouho ještě? Pojď, zrychlíme to. Milo, okamžitě mi vrať moje lízátko. Prosím. Nechtěla jsem ti ho vzít. Jen jsem ti chtěla pomoct. To je ale skvělá věcička. Takhle můžu to lízo sníst mnohem rychleji. Super, zmenšuje se. No a je to. Už to moc nezbývá. To už můžu rozkousnout. Dej mi to lízátko. Je tak malinký. Buď ráda, že se dostal aspoň to. Fakt dík, Alexi. O, co to je? Kromě líza tady ještě žvejka. Tyjo, to je báječný. No, mohl jsem jí mít já. Jučo, neměla bys nefukovat takový velký bubliny. Ach ne, ona praskla. Alexi, právě jsem měl pravdu. Jučo se zmotala do žvíkaček. Vám se nezdá, že to něco odporně smrdí hnilobou? Myslím, že ten smrad vychází z pod pokličky. Fuj, Jučo, máš pravdu. Děsím se si představit, co tam je. Fuj, to je smrad. A někdo tu rybu bude muset stejně ochutnat. Takže bychom měli začít co nejrychleji. Ale ne, musím ji olíznout. A já se budu muset kousnout. Juchu, jsem nejšťastnější. Hurá. O, moje hlava. Podle mě se není čemu radovat, Milo. Když jsi tak nervózní, Alexi, nech mě, já začnu. Fuj, k téhle rybě lepší se nepřibližovat. Ty jsi to rozmyslela nebo co? To nepůjde. Dobrá, dobrá. Budu muset hrát podle pravidel. Ne, rozmyslela jsem si to. Radši to lízat nebudu. Proč ne? Protože se bojím. I když já nejsem žádný loser, zkusím to znovu. Alexi, nech mě! Jen ti pomáhám splnit úkol. Neprosila jsem tě o pomoc. Tak, teď je řada na tobě. A rozhodně tomu neutečeš. Proč si to udělal, Jučo? To je nechutný. Teď jsme si kvit, Alexi. Já klidně začnu. Nevadí ti to? Jejda, to jsem nechtěla. Je mi tě líto, Suzy. Nesnáším pálivý. Vždycky se mezi dělá špatně. Podívej se, co máš ty. Jo, Kinder Surprise. To je ale štěstí. Skvělý. Miluju Kinder. Myslím, že na světě není nic lepšího. Suzy, zavři tu pusu a vrať se na místo. Ale co mám dělat? Nechci tohle pálou papriku. Možná to čokoláda spraví a bude chutnat mnohem líp. Budu to muset vyzkoušet. Počkat, nebudu nikam spěchat, mám lepší nápad. Co to děláš? Nemůžeš ji prostě nalizovat, musíš ji sníst celou. Věděla jsem, že mi to nedovolíš. Dobrá, podívej. Tohle zvládnu snadno, ani se nezapotím. Ale ne, probouzí se mě oheň. Vypadá to, že se budu muset vzít dobrou ochranu. Já už to nevydržím, hořím, pomoc! Mohla bys ten oheň chrlit na druhou stranu, Suzy? Promiň, nevládala jsem se. Musím se na něčeho napít. To už je mnohem lepší. To je úleva, paráda. To už je po všem? Hurá, jsem tak ráda. Proč se směješ, Suzy? Máš saze po svém obličeji. Doufám, že už to je lepší. Ne, jen to ne. Moje čokoládové vajíčko se rozteklo. Já nechtěla, opravdu.
To mě nezajímá. Teď už se s ním sejde, nedá nic dělat. Páni, a dárek neporušený, skvělý. Já mám takový štěstí, podívej, je to další kinder. Skvělý. To je opravdový štěstí. Musím něco na ten obal. To už je mnohem lepší. Můžu to ochutnat? Mám bych zapomněla vykoupat v čokoládě. Jsem si jistá, že to bude ještě lepší. Dej mi taky, prosím. To by mě ani ve snu napadlo, Suzy. Už jsem mi zničila jedno čokoládové vajíčko, takže tohle ti fakt nedám. Jsi lakomá. Nové sladkosti, jak zrušující. Pojďme se na to podívat společně. Ty jo, vidíš, toto jsou popity. Vypadají skvěle. Chci být první, kdo ho ochutná. To je divné, tlačítko nefungují. Nechápu, je to rozbitý. Já nevím, zkusím to podívat blíž. No vidíš, už jsem ho propíchal skrz naskrz. A teď je v něm díra. To je fakt dost zvláštní. Mimochodem, ten můj popit hezky voní. Nechápu to. Zkusíme ho líznout. Páni, to je želé. To je paráda, ty máš teda štěstí. Sadím se, že můj popit se dá tak jíst. Proč ho nemůžu kousnout? Je strašně tuhý. Vylámu se na něm zuby. Au, to bolí. Buchla jsem se do obličeje. Nemáš si hned všechno strkat do pusy. Promiň, nemám čas se rozplývat nesmysly. Je na čase sníst moje želé. Díky, čokoládě ještě lepší než předtím. Awesome. Chutná božsky. Nikdy předtím jsem nic takového nejedla. What? Taky bych si dala mio, dej mi aspoň kousek. Ne, ne, ne. Co jiného se dalo čekat? Budu prostě muset sedět a hrát si. Páni, myslím, že jsi něco vymyslela. Zkusím si do popitu najít čokoládu. Určitě se z toho povede něco dobrého. Hej, kam jdeš, Suzy? Musím teda na chvíli do ledničky, aby ta čokoláda stuhla. Tak a je to. A teď jen chvíli počkám. Myslím, že už to je. Vyndám to. Super. Čokoláda stuhla a teď ji budu muset ochutnat. Kde jsi to byla, Suzy? To hned uvidíš. Naplnila jsem opět čokoládou a dala ho do lednice. A podívej, jakou jsem si udělala čokoládu. Paráda, že jo? Myslím, že to ještě namočím do čokošky, aby to bylo ještě lepší. A můžu ochutnávat. Chutná to božsky. Čokoláda se úplně rozpívá v puse. O tom nepochybuju. Nedáš mi taky ochutnat? Věděla jsem, že mi nedáš ty jeden lakomče. No nic, to nevadí. Se dostanu to, co chci. Promiň, Suzy, tenhle popit je teďka můj. To jsou krásná tlačítka. Chci mačka stále víc a víc. To je tak návykové. Nemůžu se od toho trhnout. Prostě se natahují po tlačítkách sami. Vlastně není hezké brát si cizí věci, víš? Ten popis se už nepotřebuješ. Dej mi ho. Dej mi ho. Co si to udělala, Mio? Roztrhli jsme ho. Suzy, kde jsi? Jseš poho? No a popit je zničený. Neměla jsem ho brát. Páni, ta polovina je taky dobrá. Jo, si máš pravdu. Ta je taky dobrá. Super. Nemůžu se dočkat, až to uvidím. Tak do toho, Suzy. Co? Kukusice? Možná budeš mít větší štěstí. Nanuky, ty jo, měla si pravdu. Proč je život tak nespravedlivý? Kéž bych byla na tvým místě. Mohla bych ti jeden dát. Díky. Hej, co děláš, mi? To není vtipný. Myslím, že je to hodně vtipný. Chtěla jsem se jen pobavit. To je vynikající. Nanuky se skvěle k čokoládě hodí. To je taková mňamka. Jo, to chci taky ochutnat. Ty jsi mě se neslyšela? Říkala jsem, že ne. Jo, to mi jde. Mohla bych ti dát mistrovskou lekci v pojídání zmrzliny v čokoládě? Já myslím, že bych tě v tom porazila, víš? Božské. Nemyslíš si, že je to nějak chladno? Nemůžu se hýbat. Hej, co je to s tebou, Mio? Divný, vůbec nereaguje. Ona zamrzla. Skvělý, to je super. Konečně se budu moci chutnat ten nanuk. Teď už mě nezastaví. Vypadá to skvěle. Věř mi, Mio, zmrzlinu umí se jen dobře jako ty. Já tě dostanu. Zdá se mi to, nebo si něco říkala? Je mi líto, vůbec tě neslyším. No neboj, teďka tě zařeju. Určitě mi s tím pomůže tenhle plynový hořák.
No, jak ti je, Mio? Zlepšuje se to? Můžu se znovu hýbat, ty jo? To je dobrý pocit. Díky, Suzy, zachránila si mě. Ale ne, můj nanuk! Snědla si ho! Ups. Považuji to za malou odměnu za pomoc. Ach tak. Tak to budeš se týst i tu hnusou kukusici. Možná, že s čokoládou bude dobrá? Hned to vyzkouším. Zatím to je docela dobrý. Fuj, ne. Teď už to není moc dobrý, když jsem to ochutnala celé. Co to děláš, Suzy? No víš, z té kukusice se dá udělat něco moc dobrýho. Potřebuju ty zrníčka a zbytek může vyhodit. Na co tělo bude pán Favařič? Ty jsi to ještě nepochopila? Chci si udělat popcorn. Na to si musíte zrníčka pořádně rozpálit. Oh, letí mi do obliče, to jsem nečekala. Dobrá, teď už to může vypnout. A je to hotové. Super, to byl skvělý plán. Věděla jsem, že to oceníš. Teď už mi to bude moc chutnat. Miluju popcorn. Chybí už jen sladká čokoláda a poleva. To hned napravím. Nádhera. No a je to hotové a můžu to ochutnat. Jsem si jistá, že je to vynikající. Jo, je to skvělý. Chci víc a víc. Suzy, víš, že jsme nejlepší kamarádky. Takže ti mám dát taky? No dobrá, chytej. Ale házíš to úplně mimo. Myslím, nemůžu nic chytit. Promiň, špatně vidím. Vždyť ty se ani nesnažíš trefit. Promiň, jsem strašně unavená. Dej mi ten popcorn. Dám si ho bez své pomoci. Hej, je můj. Dej mi ho. No, upustila si ho. Musím ho rychle nachytat pusou. To je skvělý. To není fér. Myslím, že je to vyrovnané. Popcorn pro mě a velký pro tebe. Nové dobroty, super. Tentokrát chci začít jako první. Pláni Coca-Cola, to není špatný. To jo, máš štěstí. A co máš ty? Brokolice, to snad ne, já chci taky kolu. Luzre, směj se s tím. Nevysmívej se mi, jo. Ale no tak, já s tím vůbec neposmívám. Prostě si užívám svůj úspěch a představuju se, jak piju kolu s čokoládou. No, není času na zbyt. To je osvěžující chuť, super. Je nejvyšší čas zažít něco nového a přidat tam čokoládu. Bez pochyby to mojí kolu ještě vylepší. Skvělý, láhev je zase plná. No proč se teče? Ta kola asi moc housla. No to nevadí. Pokusím se to z té flašky vymáčknout. No kde je? Hej, co se děje? Nestihla jsem to, nedostala se mi do pusy. Mám špinavý obličej. Ty jsi taková nešika. To se stává každému, o nic nejde. Páni, to je vynikající. Všechno to slíží do poslední kapky? Wow, vypadá to, že to opravdu stojí za to. Dej mi prosím. To ani náhodou, máš svý brokolici. Vrhni se na ní. Fakt dík, skoro bych na ní zapomněla. Tohle ti nikdy nezapomenu. To brokolice tak smrdí. Musím rychle pojít čokoládou, abych ten smrt přebyla. Fuj, to vůbec nepomohlo. Je to prostě nechutný. Tohle bych nikdy nikomu nedala sníst. Hele, mě neukecáš. Musíš to dotáhnout do konce. Když na tom trváš, fajn. Ale věř mi, nic dobrého z toho nebude. Mami, bojím se dát do pusy. Radši bych ale měla zrychlit. Možná tak ani tu hruzu nepocítím. Ne, stejně to nechutný. Tenhle plán nevyšel. Ještě jí zbývá tolik. Udělám to rychle, abych to měla už za sebou. Upřímně, je mi tě docela líto. Ale to ti nebrání v tom, abys mě donutila dělat věci, které nechci. Taková jsou pravidla, tak nefňukej. Tak a je to. Tohle byl poslední kousek. Jsi spokojená? Páni, ty máš psychu jako hroch? Ale ne, něco se blíží. Hej, stop, Suzy, nech toho. To je smrad. Já se asi udusím.